Zdravím tady Trot, vítám vás u 9. dílu XCOMu. Minule jsme se věnovali hlavně vylepšování naší základny a kupování různých hraček a hračiček. Takže dneska by to chtělo zase trochu akce. Jo, tady ještě hloubíme, fajn. Výzkum se provádí, satelity budeme mít. Satelitní přenos taky, takže do hodnocení rady stihneme satelity dostat na orbitu. Ta situace tady není úplně růžová, jo, protože třeba Kanada a Mexiko jsou na tom docela špatně s panikou, takže my tam teď budeme muset brát všechny mise, jelikož jestli ta panika ještě trochu stoupne, tak o ty země přijdeme. A přijdeme o ty jejich členské příspěvky, což je docela velká část našich příjmů. Uvidíme, potřeboval bych nějaké mise v Číně nebo prostě v Asii, abych tam mohl dávat satelity a aby si tady americký kontinent, jak severní, tak jižní, odpočinul. Jihoafrická republika je na tom docela špatně, tady budu muset možná ten satelit taky vypustit. No, uvidíme, jak to půjde. Každopádně, já jsem trošku studoval, jak je to s těmi Macy. Moc věcí jsem se teda nedozvěděl, jo. I když pár lidí se mi tam snažilo napsat nějaké rady. Ale každopádně stejně na to bude muset přijít metodou pokus omyl, jo. Takže my vezmeme tady Olgu a bude to náš první Mac. Aha, jasně, když je to sniper, tak dostane schopnost ostřelovač. Moment. To se jdu podívat. O 33%, wow, to jsou dobré věci, hele. Ostřelováč, útočník, co dělá podpora? Spojenci v krytu, zrovna tohle z toho bych jako klidně oželel, takže mediky nebudeme asi řezat. Ranář. Tohle z toho taky není úplně špatné. Aha, fajn. Ranář, a co dělá? Jo, ostřelovače už máme. Kruci, no nejlepší schopnost mi přijde tahle, která vlastně zabraňuje, aby náš mech byl hodně těžce zraněný. 33% poškození je dost, když navíc berete to, že mech se nemůže kryt. Ale ta schopnost od ranaře je taky dobrá. Jo, že vlastně první nejbližší nepřítel bude strašně špatně střílet. Jenomže já nemám nic na tak nízkém levelu, čeho bych se chtěl zbavit. Teoreticky bych mohl vzít tady Světlanu, Sarah a Sofii. Oni mají docela nízký level. Hloupé je, že nám zabili Raskala, no. Kruci. Asi jo, asi do toho půjdu. A nebo počkám, protože v kasárnách v důstojnické škole je, že máme... Ne, tady tohle. Sakra, kde to je? Nováček. Aha, ale to bude ještě hodně dlouho trvat, než my dosáhneme na majora. Jasně. Tak moment, kasárna, prohlednout vojáky. Jak to tady je s těmi hodnostmi? Desátník, četář. Já tady žádného... Jo, svobodník, jasně. Desátník, četář.
Poručík, kapitán, no do majora máme ještě daleko, my máme nějaké poručíky. Nemáme ještě ani jednoho kapitána, myslím teda. Jo, tohle jsou všechno poručíci. Kruci. No. Já bych toho mecha strašně rád udělal co nejdřív. Ale nebudu ho dělat... Plus 10 k míření je taky docela dobrá věc, jo. Ale nesmí se hýbat, jo. Kruci, tohle je těžká volba. Všem jsem tady dal medaile. Takže o ty medaile přijdeme tak jako tak. Taky bych mohl vzít... Víte co? Ne, tady z těch, co mám, tak nebudu dělat meky. Vytrénuju si nováčky a z nich udělám dva. Jo, konečně jsem dospěl k nějakému rozhodnutí, protože tohle by nikam nevedlo. Já bych tady nad tím mohl přemýšlet klidně půl hodiny. Stejně bych asi se rozhodl špatně, takže to necháme takhle. A máme speciální misi od rady, no tak jo, tak pojďme do toho. Snížení paniky, no jasně. Přijmout misi, určitě. A jelikož je to mise od rady a vážně bych ji akorát splnil, tak pravděpodobně vezmeme naše nejlepší. Teda vezmeme jenom jednoho snajpera, vezmeme Belfegora. Potom vezmeme tady ranaře, určitě. Troll půjde do akce zase taky jednou. Kitty, určitě. A dalšího chceme co? Nabízí se druhý ranař, aby jsme měli nějakou těžkou palebnou podporu. A nebo druhý útočník. Já mám rád tu jejich mobilitu. Run and gun je přece jen dobrá schopnost. Světlano, hele, co jsi zač? Vůle, míření, není to s tebou úplně špatné, fajn, tak já ti dám šanci se zlepšit. Když moment, ne, tím, že máme takhle dobrý tým, tak vezmeme nováčka. A zjistíme, co z tebe bude. Tak jo. Vybavení. Pistole, scope, to už je taková jako tradice. Laserová ostřelovačka, výborně, seš hotovej. Chailongu. Ty dostaneš granát, si nech. Laserový kfer. Proč ne? Ty máš velkou vůli. Ale to míření máš horší než... Godric. Tak jo, co s tebou, trote? A jo, granát ti nechám. Tebe dáme... Tohle pistoli ne. Dostaneš omračovač. Možná se nám podaří zase někoho zajmout. Tak, lékárnička určitě. Super, můžeš používat třikrát. No a ty máš míření jenom 55. No super, ta vůle je taky skvělá. Já potřebuji, aby aspoň jednoho MZaka zabila. Jinak nedostaneš level. Což je vždycky super teda. Proto ti dáme granát, tam je garantované zabití. A pokud to půjde, tak ho použijem. Aby jsme konečně mohli... ...vyvinout vlastního meka. Taky jsem zjistil, že když teď máme tier 2 meka, tak... ...přece jenom by bylo dobré jet to od jedničky, vyrobit si nejdřív ten první. Protože pak se mu přenesou, když ho vylepšíme, tak mu zůstanou ty schopnosti. Jak tam má na výběr ten kinetický úder, anebo plamenomet. No, každopádně uvidíme. Zahájit misi.
The drop site for this operation will be in Canada. Prozkoumejte oblast, identifikujte a odstraňte veškerý nepřátelský odpor. Hele, tohle klidně... Jo. Vůbec nic nevíme. A máme to řešit. To máme jako radost. Huh. Já si myslím, že by se tady už pomalu, ale jistě. Local government officials were responding to a Mayday signal when all contact was lost. From the ship, hele, tohle to se mi nelíbí, vidíte ty skladiště a všechno. Strike One will need to move in and secure the area. Let's see if we can find out what happened here. Kruci, tohle jako se mi vůbec nelíbí. Pojď sem. Otevři. Jo, jestli tady bude všechno všude takhle tak jako prťavé skladiště a baráky, no tak to nechci vidět. Sniperem, s ním hýbat zatím nebudem. Tak pojď. Sitar, je to na tobě. Zombies! We need to find out where these things are coming from on the double. Objectives updated. No to je super. Najdi zdroj zamoření. No jako skvěl, tohle je skvělá věc. Každopádně... Ty ho nezabiješ. Ale možná... Pojď sem. My pak máme nováčka. Seš ty, že jo? Kolik máš? 55. Pojď tady zatím do krytu. A zkus to. Když říkám zkus to, myslím tím tref se. Ah. Tak jo. Dobrý. S těma laserovýma zbraněma by to nemusel být až takový problém. Fajn. Na barák nemůžu, což byl jako můj tajný plán. Tak půjdu tady se sniperem, pokud to půjde. Vypadá to ale, že v tomhle baráku nikdo další už není. Teď ale otázka. Pojď sem. Hlídej. Tebe dáme sem. Teď máme trošku přehled a hlídej taky. Doufám, že to nejsou krysa lidi. Kruci! No tak tohle je v háji. Jo. Kam až jdeš s tím zombíkem? No kruci, jo, ty máš ráno zdarma, protože máme na to schopnost. To je tohle, myslím, osobní prostor. Takže rána zdarma. Fajn. Hele, můžeme ho zajmout? Nemůžem, zombíci nejdou zajímat. A nesebral na to vůbec žádný tah, což je super skvělé a úžasné. Pojď sem, protože to tady musíš jako pokryt. Moment, to si nechám na potom, pořád potřebuju jedno zabití tady s tebou. 76, hele, dostaneš se blíž, tak budeš mít víc, ne? Pojď sem. Position confirmed. 87, no to míření z takovéhle blížky, jestli se netrefíš. Dobrý. Protože teď můžeme... hlídat tady se sniperem. S tebou můžeme hlídat taky. A s váma co? Já mám takovou jako trochu obavu, že těch zombíků tady bude spousta a budou tak jako hnusně narafičení všude možně. Takže...
Nevím, jestli se rozdělíme na dvě party, nebo jak to udělat. Tenhle barák je tady jako úplně na nic. Nejlepší by bylo jít středem toho baráku. Tak. A ty pojď sem, protože tady máš velké krytí. Pořád čekám, že tady budou nějací střelečtí emzaci. Hele, tady se mi to vůbec nelíbí. Tenhle kontejner je podezřelý jako blázen. Ať mi nikdo neříká, že není. Ať mi nikdo neříká, že tenhle kontejner není podezřelý, hele. Aha, dobrý. Mě jenom klamala kamera. Tady to vypadá, že je čisto. Fajn, co s tebou, hele? Tady se mi to jako vůbec, ale vůbec nelíbí. Nabíj si, teď si střílel jako docela dost. Nebudeme asi hlídkovat, ale budeme nabíjet. Budeme nabíjet, aby jsme měli nachystané zbraně na další kontakt. Jakože s tebou hlídkat můžem, ale já bych tě nejradši přesunul dopředu, co nejvíc. Dobrý, hlavně abys viděl potom tady, že jo? Fajn, hele, zatím nikde nikdo. Což je super. Tohle to je taky podezřelé. Tak jo, hele. Půjdeš sem, maximálně se stáhneš. Fajn, tady nic není. Tak jo. Ty půjdeš tady a budeš hlídat z tohohle nákladňáku. A ty půjdeš sem. Fajn. Tady máme tohohle chlapa hodně vepředu a to se mi jako úplně nelíbí. Přemýšlím, jestli tě stáhnou, ale spíš ne. Sniper bude hlídat. Ty taky budeš hlídat. A ty půjdeš dopředu. Jak moc dopředu půjdeš? Hele, sem až. Dobrý, zatím dobrý. Hlídám. Ah, další zombík. Hele, jestli to budou jenom zombíci, tak je to relativně v pohodě, protože ti jsou jenom nablízko. A než k nám dojdou, tak je odpálíme. Ale nechci to podcenit. Pořád tady někde musí být zdroj nákazy. Ty máš přes squad site. 100%? No, 100% je dobrá šance. Jo, jenom že ty jsi to nezabil, no to je super, ty bláho. Dáš větší poškození než sniper. Fajn. Ty půjdeš... ne, tak dopředu. Tady chci dostat snipera, ale mezi tím dám tebe sem. Nebo spíš tady chci dostat snipera. No, uvidíme. Tak. Ty pojď sem. A ty půjdeš tady. Nízké krytí je zatím v pohodě, protože jsme nenarazili na nic, co je schopné střílet. Dobrá, musíme zase sem dostat snajpera. Jo, ale bacha, tady ty lodě, tady ne, ale tady tahle lodě taky jako docela podezřela, takže
No nevím, tam se mi moc jako nechce, tohle je docela riskantní. Jo, ale tebe to stojí normální tah. Takže pojď sem. Jo. Kruci! Fajn. Co sniper? Potřebujeme kritický zásah a potřebujeme ho hned teď. Kruci, no, když říkám kritický zásah, myslím tím kritický. No s tebou jdu 100% zpátky, jako tady nebudeš oxidovat. Hlídka, protože ho nevidíš stejně. Tady nevím, jestli ten run and gun, zatím ne, pojď sem. Hlídka. Ty se koukej stáhnout. A z tebe potřebujem dostat sem. A hlídka. Kruci, máme 3 hlídky. Ale to nebude stačit na zabití těchhle zmetků. Kdybychom se jmuli aspoň jednoho. No, tak dobrá. Všechno vedle. Krucina. Jeden má 2 životy, to dorazíme granátem. Všechno záleží. Jo. Dobrý, ale použil dvojpohyb, takže nemůže nic dělat. Ten taky použil dvojpohyb. Super! Tak moment. Tak, ty můžeš zabít tady tohodle. Protože tě to nebude stát žádnou akci. Pojď do toho. Fajn, to by šlo. Teď. Ten krysalic se zrovna vylíhnul, že jo? Takže by se sem teoreticky neměl dostat. Kruci. Pojď sem. No ne, ty máš granát, tebe si necháme jako zálohu. Ty budeš střílet, zkusíš ho zabít. 4 je málo. Tak, pojď sem. Fajn. Takže. Pojď sem. Hlídka. Jo, hlídka. Ty si nabí. Co seš zač? Krysalit. Cípni. Hele. Připadá ti ta síť jako krysalit. No, aspoň něco. 7 je dobré. 7 je fajn. Ještě nedokážeme zabíjet na jednu ranu. Ale je to jinak v pohodě. Fajn, tohle je zase akce zadarmo, takže jdeme do toho. OK. Ty si stejně musíš nabít, takže se klidně stáhni sem. Nabí si. Zkus to trefit, prosím tě. Výborně. Tak, teď. Jo, vlastně, ty to máš taky, že jo? Ty máš Bulletstorm. Že tě střelba nestojí akci. Fajn, aspoň si můžeš nabít.
Všichni si nabijem. Hlídka není až tak podstatná, důležité je mít plné zásobníky. Nemyslete si, že jsem zapomněl na toho jednoho zombíka. Nezapomněl, já vím, že tu je, ale nevím kde. Ha, už tě vidím. Nevidím, ale najdu. Tak fajn. Hele, Chilongu, musíš zase dopředu. Tak. Zabili jsme 3 krysalidy. Pojď sem. A 3 zombíky. Teda 2, jeden ještě tu někde je. Kruci, to je další krysalid. OK, to není dobré, jo. Protože my ho nikdo nevidíme. On si tady může zvesela na nás přisvačit, jak se mu zachce. A to se mně, vážené dámy a pánové, nelíbí. My musíme teď vzít a pokryt. My musíme vzít a pokryt tady našeho snajpera, aby náhodou neumřel. Tak, to by bych mohl dát teoreticky run and gun, ale k čemu by to bylo, to nevím. Super teda jako. 4x vedle, akorát plitvání energií. Ale jo, použije dvojpohyb, takže by neměl útočit. Ty bláho. Tak, moment. Ty máš malou šanci, protože je prostě blízko. Tak to zkus. Pecka. Tak tohle z toho mě dostalo teda docela jako. Jo, tady něco být může, může, ale proč by to tam bylo jako. Fajn. Ty jsi jel, ty jsi nejel, ty pojď sem někde. Pořád tady ještě totiž ten zombík, někde. Kruci. Ale kde? Dvojka. Jo, ty pojď taky blíž, ale. Neříkejte mi, že budu muset dolů. Teoreticky budu muset, jako nevím, on by měl být někde tady přece byl, že jo? Hele. Jako nebyl v ní. No pojď si pojď sem. Fajn, tady není, to vypadá. Že to máme tak jako celkem pokryté. Já si myslím, že zdrojem zamoření bude ta loď. Protože že jo, to bylo v žárok... Hele, tady je další obrovská ryba. Na to bych byl se sakra opatrný. Protože tady bude pěkně hnusná teda. Tady to vypadá na konec mapy. Tady to vypadá na konec mapy, takže pokud tady někde není zombík. Pojď sem. Tak. Dej si pistol. Tak bude, se obávám, že se budeme muset podívat tady na tyhle ty rybářské lodi a jako pravděpodobně na to největší. Tuhle misi jsem jako vážně nehrál, takže nemám nejmenší tušení. Kam dál? Hlídej, Azure. Tak, pojď se pojď sem. Tady ne, tady to vypadá jako konec, sakra. Takže předpokládám, že budu muset jít tady.
I understand. Ne, že by se mi to líbilo, jako. Možná jdu taky úplně špatně, že jo. No ale... Nespadne tady na mě žádný krysalid, že ne? That ship didn't just run aground. It looks like it was overrun. I'd say that's the likely source of our chrysalid problem. I guess we should just be thankful it wasn't a cruise liner. Jo, tak fajn, takže to je tahle lodička. To znamená... To znamená, že se k ní musíme nějak dostat. Musíme to nějak pokryt. Kruci, dobrá. Takže by se mi to líbilo. Vezmem snajpera. Dáme tě sem. A uvidíme, co najdem. Jo. Najdem problémy, že jo, samozřejmě. Kruci. První akce nespotřebovává akci, že jo, takže. 71, 65, 71. Tref to, prosím tě. OK. Když jsem se nepřesouval, kruci. No dobrá, takže máme jako problém, hele. Protože ty se tady nestihneš dostat. Ale vidíš, moment, moment, nestihneš tam dohodit granát. Nestihneš. Co kdyby se zkusil trefit? Co? Výborně, sice jenom za 4. Ale i tak je to fajn. Jo, tohle to se nespotřebovává s running gunem, samozřejmě. Kruci. Pojď sem. A ty šance jsou mizerné. Ty je máš o něco lepší. Tref to. Kruci. Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Hoši, ale jestli se nebudete trefovat, tak jsme v háji. Tady teď jako spousta lidí umře kvůli tomu. Tref to. No ale i tak, pořád tady je jeden krysalid, sakra, s velkou hybností. Přeži to. Samozřejmě, že ne. Kruci! Ty nemáš samozřejmě munici. Do háje. Měli jsme šanci. Ne, akorát jsme tam neměli tolikrát. Jenomže, víte, co se stane? Tam se objeví zombie. Přesně to se stane. Oh.
Kruci Belfegore. Jo, a další zombík. Hloupé je, že už nemáme prostě snipera, nemáme to jak likvidovat. Tref to. Dobrý. No, ty jsi na tom hodně bídně, jako, takže pojď sem. Teď nejsi v první linii, koukej se vylečit. Ne, že by tě to zachránilo přes další smrtí, no ale... Kruci, teď se budete trefovat, ne? Do háje. No, tak jo. Fajn, uznávám, ten přesun byl riskantní. Hodně riskantní. No. Co se dá dělat? Tady jo, tady se nedá projít. Jasně, nedá, musíme přes kontejner, takže ty půjdeš na jinou stranu. Půjdeš sem. No jo, krysalit pořád zabíjí na jednu stranu, proti, teda na jednu ránu. Proti němu je ten zombík úplně neškodný. Sakra. Nejhorší je. My jsme to měli rozehrané dobře, no. Sakra. Tady je další ryba velká. Jo, tady je spousta děr, kudy se tam dá vlézt. Na nějaké krytí asi můžeme kašlat, co? Když tady jsou jenom tihle zmetci. Ale aby se mi to zase ještě nevymstilo. Tak fajn, jsme v lodi. Z kolika těchhle tuňáků? Jo, a my se musíme dostat ještě nahoru. Bez tak. Kapitánský můstek, OK. Petary po těchhle z těch schodech. Acknowledged. They say we found the source of our infestation. But this is worse than we could have imagined. If the chrysalids are using that whale as some sort of hive, who knows how many offspring they could produce. Aha. Takže chcete mi říct, že tady sensor readings are picking up a whole lot of activity from inside the hold of that ship. I think you're about to have a lot of company headed your way. But nothing you've got on hand is going to be enough for this one. What we need is an airstrike. If you can reactivate that ship's transponder, we can have. To mi chcete říct, že tady tuhle partu nedokáže nějaký blbé letadlo najít. Objective updated. Jo. OK, takže k velrybě se nepřibližovat. Vzít to tady tudy po těch schodišti, po tom schodišti. OK. Nemám s tím problém. Problém se vším mám je ta vaše logika. Jako dokážete skenovat, co milí mimozemšťani, k snídání na svoji lodi, a nedokážete najít tady tuhle blbou loď. Takže já musím na nějakou hloupou palubu. Ano, vypadá to, že z té velryby bude skákat krysalid za krysalidem. Děkuji pěkně.
Open fire. I am ready to go. Každopádně ho musíme zabít jako. Pět, ty máš tři, jdeme jistotu, hele, kdo má ten granát? Dohodíš tam? Asi ne, co? No, bohužel ne. Zkus to trefit, prosím tě. No, super. Na dvojpohyb ty se dostaneš sem, což je úplně k ničemu. No. Fajn, pojď tady na dvojpohyb. Potřebujeme, abys měl co největší šanci na zasah. Kruci. 58. No. Fajn, to by šlo. Hlídka. Ještě jsme měli jednu střelbu, tak to nebylo zase tak špatné. Kruci, kolik těch krysalidů tady hodlá jako skakat? Království za snajpera. No, každopádně musíme zdrhnout, že jo? Takže půjdeme sem a budeme všichni hlídat, že? Fajn. Budeme všichni hlídat a budeme doufat. Teda ne všichni, ty ne, ty půjdeš na dvojpohyb. Ty jsi moc vzadu. Tak. Hlídka, hlídka, hlídka. Trefil se aspoň někdo. Ne, ty hlídky nám nejdou. Ale vypadá to, že použil dvojpohyb, takže... Možná nikdo neumře, ale skočil tady další. Jo, jasně. A tady další. Tak to fakt musíme zdrhat. Teď tady máme free akci. Když jsem mi hodila brokovnice, no. Pět. Super. Kam ty se dostaneš až nejdál? Pojď sem. A na BC. Tak, má tři. Totiž pojedeme na jistotu. Tak. Ty pojď sem. Tak, doufám, že tam dohodíš granát, hele. Čtyři. Jo, dohodíš. Fajn, takže... Ty jako první akci totiž můžeš použít střelbu. Smršť kulek a pak se nemusíš to... Nemusíš, jo... Tak, nebudeš střílet tady po tomhle. Střelíš po to jedno, třeba tomhle. Ano, výborně, tak to úplně nevyšlo. Tak. Nemáš navíc nabito, což je super, když tak tam příště vrazíš bazuku. No a ty jdeš tady zabít granátem tohohle Previta. Tak, umři.
Fajn. A ty můžeš hlídat. Jo. Jsou tam dva krystaly. Hele, oni jdou nějakou blbou stranou, co to má být? Dobrý, aspoň se trefil. Fajn, dvoj pohyb. Ne, nikdo neumře. Ten jde spodem, pecka. Taky dvoj pohyb, vypadá to, že nikdo neumře. Samozřejmě další krysalit. Jasně, to se stává. Tak. Rana zdarma. Ty ho dorazíš, ale tady můžeš dát kritický zásah. Jo, 0%, aha. Ale my máme další granát, takže to je super, to je od... moment. Tak, zabít. 6. Super, to by šlo. Teď. Problém je, že kudy půjde tenhle tank previč, jo? Navíc Godric si musí nabít. Pojď sem. Tak, zabij ho. Super. Teď. Ty půjdeš sem. Zkusíš ho zabít. 59, máš totiž nejmenší šanci. Fajn, to by šlo. Nemůžete ty šestky dávat normálně, že? Vy musíte jako... Jdeme sem. Nabít. Jdeme sem a nabít. Problém je, že jestli ten krysalit skočí zas na tu palubu tudy, tak no a je to v háji asi. Umře někdo. Ne, neumře. Ty bláho. Tak tohle bylo těsný jako blázen. Tak, ty můžeš střílet dvakrát, takže s trochou štěstí bys ho mohl jí zabít. 6. Nevadí. Nevadí. Jenom, že těch krysalidů není nekonečno, protože to by potom bylo Mission Impossible, že jo? Protože oni tady furt budou skákat jako paka. Ale pojď sem. Fajn, tohle nebylo v plánu. Tak. Ty pojď tady. Dobrý. Godric, sem. A ty... Dvoj pohyb. Jseš totiž hodně vzadu. Fajn, další hnusák. A další hnusák. No, tak jo. Otázka, můžou oni nahoru skočit tady tu dmy, nebo můžou jenom jít touhle stranou? Ty hlídky jsou stejně k ničemu, takže jdeme jako sprint. Sem. Jo, protože tady jako stejně... Stejně jsme těžce v háji. Tak, pojď... Tady. A poslední člen party půjde sem. Kruci. Mě by zajímalo, kde bude ta... Ne, do háje! Dobrý. Dvoj pohyb? Ne, akce. Ty bláho.
Fajn, zase tady máme dva. A zombíka. Těch krysalidů je tady moc. Tak fajn. Dokáže se někdo dostat sem, abychom aspoň splnili misi, když tady všichni umřou. Fajn, pojď sem. The ship's transponder is active and transmitting. You need to get moving, Strike One. That whole place is going up in a matter of minutes. To si děláš srandu. New objective received. To si děláš srandu, jak se mám dostat do evakuační zóny? Tady odsaď, když je to tady samý hnusný krysalit. Není na dvojtahy, ale to mě tady jako pobijou půlku týmu, že jo? Už mám jenom tři lidi. To je nejlepší tohle, tohle mám rád. To je super. Jak mám sakra zlikvidovat? Do háje. Jako tyhle ty dva, se štěstím, ještě zabiju. Ty další tři, nebo kolik jich tam sakra je, to nevím. Máš dostřel? Ne, ty ho nevidíš. Aha, dobrá. Tak, moment. No, to je super, jenomže já nevím, jak se dostanu dolů. A jak se dostanu přes ty krysalidy. Na hlídky kašlem, tři lidi neuhlídkujeme, prostě budeme zdrhat, jako co to půjde. No, to je super. Tohle mám jako radost, to je jako jo, určitě. Jo, zombie, klasika. Ale kam jde, to nevím. Je nějaký zmatený chlapec. Krysalit. A druhý. Ty nemáš munici. Takže budete zdrhat, co to půjde. Aspoň jeden z vás musí utéct. Jako nevím, jaká je tady reálná šance. Fajn, ale aspoň se dostaneme dolů. S jedním člověkem. Tak pojď sem. Možná bychom těm krysalidům dokázali zdrhnout. Nevím teda jak Godric. Ale zkusit to zkusím. Tam nebudu bojovat, protože tam je navíc ještě ta zombie. A ty stejně nemáš munici, hele. Já vás rozdělím, hoši. Jeden půjde nahoru, jeden dolů. S trochu štěstí půjdou oba po jednom. Ha! Ty jako teda obratnosti úplně netrpíš, chlape. Co ti krysa lidi, dojde nebo nedojde? Hele, vypadá to, že jim půjde zdrhnout. Možná jsem neměl bojovat, měl jsem utíkat. Jo, jo, ale když mi přijde takové jako na huby. Hele, jo, vypadá to, že jim půjde zdrhnout. Možná.
Jasně, z každé ryby jeden krysal, za stevel ryby jich bude miliarda. Tak fajn, hele, ty budeš razit cestu. Tak. Pojď sem, doufám, že tady není nějaký zombík. To by mě docela naštvalo. Vypadá to, že ne. No vás je tady hromada. Jo. Ty musíš co nejdál, to znamená sem, pohni. Možná máš šanci, ale jenom možná. No a teď otázka, jestli ty máš šanci. Každopádně vypadá to, že vás stejně budu jako rozdělovat, že jo, takže... Do háje. Hele, ten zombie bych mohl jako zablokovat nejkratší cestu k nám. A pak se na to vykašlat. Těch krysalidů, jsou tady mraky. To bych nevybil ani s plným týmem 6 lidí, jako. Ne, pokud, dokud je nedokážu zabít na jednu ranu, hele. No, vždycky takový, mě vždycky úplně zatrne, jak se tak jako rovná proti mně. Už čekám, kdy zatne ty svoje kusadla. Tady do mě, doufám, že mě neobklíčí, to by bylo docela na houby. Ale vypadá to, že Godry... No, obklíčili mě! Kruci! Jo, tak asi smula, no. Jasně, další, jak jinak. No, a tady navíc tenhle mi nadběhnul. Hele, obklíčili mě, ale nějak jako to asi zvládnu. Tady ne, tady bych se... On to půjde vzít přes to okno, že jo? Jo, tady přes to okno to jde. Vzít, takže to vezmeme i tady přes tohle okno. 6 tahů. Všechno je otázka, jestli do mě budou schopni zautočit, nebo ne, hele... Nevím. No, tenhle sténem mě asi sejme. Fajn, takže... Zdrháme, chlapi. Protože tady jako... Není téma na diskuzi. Možná dostaneme pryč sitar. Protože tam má největší pohyblivost, že jo? No, ty seš jako těžce odříznutý. Takže s tebou, hele, nevím, co přesně uděláme. Tady nabíhat je blbost, protože tady tě dostanou ti krysa lidi. Takže to musíš doufat, že to zvládneš přes ty lodi. Kruci. Jo, samozřejmě, že další. Mě by zajímalo, co se stane, až se dostanu do té... Tohle bylo těsný. Mě by zajímalo, co se stane, až se dostanu do té evakuační zóny. A nebo jestli by nebylo dobré ty krysaly trošku odlakat od Chailonga. Teď otázka, no. Jseš teda obklíčený, kruci. Já bych tady hodil atomovku a vykašlal bych se na zaměření lodí, jako. Fajn. Zkusíme ty krysaly lidi... odlákat od Chailonga. Uvidíme, jestli to vyjde. Tady vůbec nedokážu odhadnout, jestli se nám podaří utéct, anebo ne. S tebou jo, s tebou se nám to podaří, což je jako povzbudivá zpráva. Kdybych si vzal nějaké flash granáty, mohl jsem to... Kruci... Mohl jsem je trošku zpomalovat, že?
Ready there. Pokračovat v misi. Zkusíme to tam dostat jako. Co jiného zbývá? Smrt tak blízko a bude mít fialovou barvu. Já nevím, proč se říká, že fialová je královská barva. Já vím, proč to tak je, jo, protože kdysi bylo těžké jí dostat. Ale tím, že jsou krysa lidi fialoví, on to přežil. Aha, on asi nemohl použít nějaký jeden svůj útok, a tak mi jenom zranil. No kruci. Ne, tohle to není dobré. Já vím, pracuju na tom, ty blaho, dívej se, jo. Všichni jsou tady. Všichni až na tebe. Tak. Pojď sem. Přežil jsi to jako tak. Nevím, asi dáme hlídku, že jo, co jiného, kruci, flash, granát, kdybych měl. Pokračovat v misi. Možná nezachráníme trola. To je super, že se strefila, jo, krása, jenomže problém je v tom, že ten krysalid, jestli teďko zautočí, tak umře troll. Dobrý, nezautočil. Mohli by se navzájem zablokovat, tak aby nemohli mi dát útok. Kruci, dobrý, tak ti jdou po tomhle s tom, no, tak to je super. Možná by už troll nežil, kdyby nešli po dalším cíli. Těžko říct. Ou. Konec. Ne, tak on se pohnul. Dobrá. Šance tady pořád žije, možná. Víte, co by byla sranda, kdybych teď kvůli tomu čekání přišel i o sitar. Tak. Fajn. Ty už tady jako nic nevymyslíš. Jo, a nejde omračat krysalidy, protože nemáme tu možnost a má tady dva životy jenom. Super zjištění. Běž a střílej. Aha, nemám munici, takže se to ne... Já jsem chtěl totiž... Moment. Tak když dám pistoli... Jo, to musím jenom... Aha, dobrý, mám pistoli. OK. Tak, sprint. Sem. Revenge. Já potřebuji něco, co mám šanci aspoň zabít, jo? Pecka, jeden mrtvý. Ty můžeš střílet, ale to si domluvíme tady s tebou. Jo, ty nemáš nabito, ale můžeš tam hodit granát. Takže moment. Jo, ono mě to nenechá. Kruci, protože mi spadl XCOM. Tak jo, jelikož mi zase spadl XCOM, možná tam aj nechám tu hlášku. Nevím proč, to takhle blbne. Každopádně musíme opakovat poslední tah, ale tohle i tady jde jenom o to, jestli zabijeme tohle MZK, anebo nezabijeme. Použijem run and gun. Jdeme sem. A uvidíme. Jo. Yeah. Takže tentokrát jsme ho nezabili, zkusíme ho teda dorazit ještě s tebou. Fajn, škoda.
Tak kill nematrol, ale sitar. No a ty pojď sem. Fajn. Dobrý, možná protože jsem měl spustit tu kaska, no. Civilians. If we hadn't taken out that hive, there's no telling how bad this situation would have gotten. No jako super, ale prostě nelíbí se mi, že tam umřel Belphegor. To se mi nelíbí ani trochu. Fajn, máme povýšení. Četař, troll a četař sitar. Trollovi tady chci dát... Co mu chci dát? Aha, tohle je dobré. Tohle je taky dobré, to je dobré na ty krystalidy pošahané. A asi ti stejně dáme brokovnici. No. I když donutit nepřítele dostat se mimo kryt je taky super věc. Fajn, jdeme na tohle. A sitar má tady oživení. Jo, to tak jako úplně nechci, já si dám spíš potlačení. Fajn. Ah, oh, Belphegore, tvoje sedmá mise byla poslední. Kruci. Snížila se sice panika, ale za jakou cenu? Jo. Za jakou cenu? No fajn. Každopádně... Tahle mise mě zmohla. Takže se pro dnešek rozloučíme. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.